Mutace je jedno z nejhorších updateů, co přidali do Brawl Stars. Tak proto mám tady pro vás pár Brawlerů, kteří jsou nejlepší. Hank, Brock, Meg, Spike a Nita. Tyhle Brawleri jsou jedni z nejlepších na mapě Haste. Pokud spojíte tyhle postavy do jednoho týmu, tak se dá říct, že jste prostě neporazitelný. Hank. Tak za úkol Hanka je dostat se co nejrychleji k jejich trezoru. Poté až po vás budou střílet, tak byste měli zničit celý trezor. Ale pozor, pokud proti vám hraje Hank, tak do něj v žádném případě nestřílejte, i kdyby byl u vašeho trezoru. Takže hrajete dá se říct 3 proti 2. Hank totiž nedokáže sám tak rychle zničit ten trezor. Brock. Brock je dobrý na útok i obranu. Většinou dává Brawlery na ránu. A co se týká hejstu neboli trezoru, to taky dává slušný damage, pokud trefíte všechny rány. Za mě Brocka považuji za podporu týmu. Meg. Meg je dobrá hodina obranu trezoru. Jak si můžete všimnout na videu, tak na trezoru nám zbývalo 1%. Díky Meg se to dá docela dobře ubránit. Jak střílí několik ran, tak se k vám k trezoru nikdo pomalu nedostane. Spike. Spike je něco jako Hank. Je takový menší obránce, ale perfektní útočník. Pokud se s ním dostanete pod trezor a máte u sebe gadgetu Popping Pincushion, zní blbě, tak dáte v klidu i sami ten trezor. Nita. Nita je dobrý útočník. Říkám dobrý proto, protože je za ní docela těžký hrát. Za Nitu musíte jediný co udělat, je nabít si účko. Což bude trošku složitější. Ale potom její účinek je dost silný. Hodí účkem na trezor a spavne dva medvědy. Pokud u toho trezoru je zrovna Hank, tak větší výhoda pro vás. Musí začít střílet po těch medvědech. Jinak by prohráli, což i tak prohrajou. Snad vám moje rady pomohly. Pokud máte nějaký oblíbeného Brawlera na mutaci, tak neváhej a napiš to do komentáře. A taky nezapomeň na like a odběr. Tak zase u dalšího videa. Tak ahoj.